Zhruba s půlročním zpožděním oproti původnímu plánu začne rekonstrukce zimního stadionu ve Strakonicích, která se týká požárních předpisů. Tato časová prodleva by však na průběh hokejové sezóny neměla mít nepříznivý vliv. Pokud jde o splnění současných protipožárních norem, zimní stadion na Křemelce po více než 35 letech provozu vyžaduje nezbytnou modernizaci. Část potřebných úprav provedli zaměstnanci správy tělovýchovných a rekreačních zařízení. Rekonstrukci vzduchotechniky, nouzového osvětlení a elektrických rozvodů však musí zajistit odborná firma. Město už v polovině roku na tuto akci ze svého rozpočtu vyčlenilo částku 5 milionů 400 tisíc korun. S vítěznou společností se však nakonec nedohodlo a výběrové řízení tedy opakuje. Teď je vypsáno výběrové řízení, takže tam budou účastníci, vybere se firma, je tam potom nějaká časová lhůta na odvolání, pak se bude uzavírat smlouva, jakmile bude podepsaná smlouva s dodavatelem vybraným, tak můžou začít práce. Původně měly být rekonstrukční práce ukončeny v říjnu. Vzhledem k okolnostem bude tento termín posunutý zřejmě až do jara 2015. Mezitím zimní stadion podle jasně stanovených podmínek funguje v provizorním režimu, který zajišťuje, že se ve Strakonicích stále může hrát hokej, a to i s diváckou podporou. Takový postup vnímá pozitivně vedení hokejového klubu HC Strakonice. V opačném případě by totiž hokejová družstva musela buď předčasně ukončit sezónu, nebo by strakoničtí hráči museli hledat azyl v některém z okolních měst. Finančně by to bylo pro nás zatěžující. Jedna věc pokuty, to je první varianta, druhá věc dojíždění na tréninky, na zápasy do Sušice, což by bylo určitě taky dražší varianta než současný stav.